Se zvědavými otázkami jsme zavítali do Tvrdonic a se starostou Zdeňkem Tesaříkem si budeme vykládat o roce 2021 a roce 2022. Jak hodnotíte rok 2021? Pro spoustu lidí tady hlavně na tom podluží byl hodně přelomový. Všech nás se dotýká covidové opatření a samozřejmě našich možná přátel, blízkých, tornádo, které se přehnalo částečně i přes naši obec, ale hlavně přes ty vedlejší obce. Takže je to ta situace zvláštní v tom, že to jsou věci, s kterými jsme se doteďka vůbec nesetkali a museli jsme k tomu samozřejmě zaujímat postavení nějaké a jednat i podle této situace. Jak hodnotíte fungování úřadu? Já musím říct, že nás to zasáhlo, tato situace s tou infekcí, že jsme bohužel i museli omezit i zavřít po nějakou dobu obecní úřad, takže pro lidi nebo pro naše občany to bylo komplikované, že ne vždy se dostali k informacím nebo to, co potřebovali vyřídit, jsme jim byli schopni poskytnout, takže i tím se trochu omlouváme, ale postihlo nás to všechny, takže to bylo část složitější organizačně pozajišťovat chod obecního úřadu. Jak vlastně hodnotíte ten úřad jako celkově, jak fungoval v roce 2001, pomineme covidová opatření? Pokud se nebudeme dotýkat těch covidových opatření, tak si myslím, že jsme se toho zhostili se ctí, protože na nás stálo spousta věcí, nejenom, že se na nás obraceli naši občané, ale samozřejmě i ostatní instituce, které jsou nutné k chodu obcí jako takových, samosprávy i státní správy. A myslím, že můžeme být trošku i hrdí na naše zaměstnance, nebo chtěl bych zároveň i poděkovat za to, že byli obětaví ve spoustě věcí. Jaké bylo nejtěžší rozhodnutí v roce 2021? Nejtěžší rozhodnutí bych asi těžko hodnotil, protože nejsme v té situaci těch vedlejších obcí, takže ono každá investiční třeba akce nebo jednání, nad tím člověk musí jako přemýšlet a hodnotit, které bylo nejtěžší, asi jako takhle říct nemůžu. Všechny rozhodnutí jsou něčím dobré, něčím zlá. Covid už je s námi několik let. Jak to porovnáváte vlastně v průběhu těch let? Které roky byly třeba nejhorší nebo naopak nejlepší, nejpohodlnější? Tak určitě nejhorší byly ty začátky, protože to nikdo vlastně nevěděl. Chystalo se úplně od roušek, zajišťovali jsme pro lidi dezinfekce a tyhle věci. Ten loňský rok už nebyl z tohoto pohledu na tyto technické věci náročný, spíš byl náročný na organizaci práce a částečně jsme si hlídali financování obcí, protože ty výpadky v těch rozpočtech, které byly avizované, tak nám mohly narušit některé naše projekty. Co se podařilo v roce 2021 ve Trojnicích uskutečnit a na jaký projekt jste hrdí? Já si myslím, že po dlouhé době, když pomineme ty větší investiční jakoby stavební akce, tak jsme se pustili do obnovování zeleně v obci a začali jsme etapovitě řešit v centru obce zeleň a hlavní parky. Takže tam se nám podařilo zaktivizovat občany, udělat nějaký workshop a první etapu máme za sebou. A já si myslím, že ve spolupráci s novými občany obce, konkrétně třeba s paní Dohnalovou a s jejím manželem, se to podařilo, kteří mají teda hlavně tu zahradní architekturu a mají na to jiný pohled, tak podařilo tak zvizualizovat, že si myslím, že jsme tímto nadchli všechny občany a pokud se nám podaří to dotáhnout v letošním, možná ještě něco v příštím roce, tak uvidíme, že jsme se hodně zlepšili i v péči tady o tu naši krajinu a zeleň. Takže to je takové to hlavní ten park? To je takový ten hlavní ten park. Samozřejmě my jsme pokročili v jednáních a hlavně teda v přípravách na výstavbu hasičské zbrojnice. To bude čekat nás hlavně v letošním roce jako hlavní gro.
k tomu se vrátíme později. Ono samozřejmě občan má rád, když se obec rozvíjí, když se všecko daří, ale co se naopak nepodařilo třeba v tom minulém roce uskutečnit? Ne všechny projekty nám vyšly, podáváme projekty na rekonstrukci bývalé základní školy ve Tvrnicích, takže tam jsme bohužel neuspěli v těch dotacích a měli jsme rozjetou jednu akci na chodníky na ulici Týnecká, ale tam z důvodu technických plynovým přípojkám konkrétně, tak jsme tu akci museli zastavit a bude se v tom muset pokračovat později. Tento rok je volební. Jak hodnotíte vlastně naplňování volebního programu? Každé uskupení nebo strany, které šly do voleb, tak měly nějaký volební program. Já chci pouze hodnotit teda ten, co my máme k dispozici, nebo jak jsme se domluvili. A myslím si, že když se ke konci letošního roku ohlednem, co jsme pro to udělali, tak co je ve správě a v majetku obcí, tak tam si myslím, že jsme se nám nebo daří naplňovat tady tento volební program a ještě i v letošním roce budeme dělat některé věci, které v tom volebním programu jako byly a budeme se je snažit naplnit. Jak hodnotíte fungování zastupitelstva? Já si myslím, že zastupitelstvo funguje tak, jak asi všude jinde. V některých věcech najdeme soulad, v některých ne, ale musím říct, že je to konstruktivní, že si někdy vyjadřujeme názor, nebo máme opačné názory, to asi je celkem normální. Něco musíme vysvětlovat třeba delší dobu, ale zatím si myslím, že to, co jsme chtěli nějakým způsobem nebo nějaké ty vize naplňovat, takže se nám zatím daří. Pokud se vás někdo za 10 let zeptá na rok 2021, co prvního vyskočí na paměť? Určitě na nás vyskočí ty problémy, které jsme měli v chodu úřadu a hlavně já si myslím, že a to je úspěch zastupitelstva obce a samozřejmě i občanů, protože jsme umožnili zasaženým obcím se sepnout spolu, udělat finanční sbírky, materiálovou pomoc, takže obrovská sounáležitost občanů se situací na Podluží nebo v těch nejbližších obcích s tím tornádem a pro mě strašně dobrý pocit, že jsme umožnili základní škole nebo obci Hrušky, aby u nás měli k dispozici přes půl roku svou základní školu a umožnili jsme jim k tomu vlastně všechny předpoklady, aby mohli fungovat tak, jak by měli, to znamená od zajištění dopravy a těch ostatních věcí, stravování k tomu, i ty odvozy odpadků a všechno, co k tomu vlastně patří, i hlavně podmínky pro výuku a i to zázemí, to znamená družiny, že jsme jim nachystali tak, že si myslím, že můžeme být na to hrdí, že jsme takto byli schopni se sepnout a poskytnout tu pomoc. Takže to je takové to, co si vzpomenete jako první, když se řekne rok 2020? Jako pro mě asi v tento moment ano, že ta obrovská podpora, když dojde k takové situaci, takže v těch lidech se to vlastně projeví. A když jsme potřebovali pomoc od občanů na vykládku materiální pomoci, tak jsme to dali na Facebook a opravdu ty lidi přišli, takže je možná někdy trošku smutné, že se sejdeme jenom, když jsou takové, nechci říkat, tragické záležitosti, že by to mělo být i u toho, pokud chceme plánovat některé věci, ale i tak prostě je vidět, že se dají ty lidi vyburcovat i v tomto, aby pomohli bez ohledu na svůj čas ostatním lidem. Jaké jsou pro vás priority do roku 2022? Priority samozřejmě i v této době, kdy se zvyšují ceny všem energií, tak samozřejmě zajistit chod nejenom obecního úřadu nebo obce, ale samozřejmě zajistit chod i těch důležitých institucí, základní školy, mateřské školy, lékařských služeb, tak, aby jsme mohli fungovat pro ty občany. Z mého pohledu je to samozřejmě i to, co jsme si před těmi 4 lety řekli v tom volebním programu, aby se nám podařilo to naplnit a hlavně teda
uskutečnit fyzicky tak, aby občané viděli, že to, co jsme řekli, tak se nám daří plnit. Na jaké investiční akce se občané můžou těšit v roce 2022? Tu největší už jsem částečně vzpomínal, protože ona se prolíná více roky od projektové přípravy, tak je to zásadní věc po snad 80 letech výstavba nové hasičské zbrojnice. Ta nese sebou samozřejmě spoustu papírování, ale samozřejmě i finanční, velké finanční náklady, takže příprava na tento projekt. A pak jsou to ty ostatní drobné věci, práce na nějakých chodnících na hřbitově. My jsme chtěli v letošním roce instalovat kolumbárium, protože i potom je pořád poptávka, takže není to jenom o té výstavbě. A pak, co nás tíží trochu, tak to je nedostatek pozemků pro výstavbu rodinných domů, takže tady se zaměřujeme i na přípravy další nějaké lokality. A co by mělo být i v letošním roce dokončeno a projevuje se to zase více lety, jsou ty pozemkové úpravy, tak aby jsme měli jasně dané, které pozemky čí majetkově nebo vlastnicky vlastně jsou. To si možná ty lidi tak neuvědomují, ale pro příprav akcí i obcí nebo obce jako takové, tak to je důležitý krok, aby jsme prostě jedním klikem věděli, tato parcela je tady, má takovou výměru a je toho a toho vlastníka. Což mnohdy zjišťujeme třeba půl roku a nejsme schopni prostě se dopátrat přesných výměr lokality a vlastníka, čí který pozemek je. To vlastně navazuje na další otázku. Digitalizace obce. Bude se něco měnit? Nemyslím jenom tím, že by se táhla optická síť, ale třeba i úřad, jestli se bude nějakým způsobem digitalizovat, že tam budou lidé moci zasílat formuláře elektronické a podobné věci? My jsme hodně závislí na to, jak stát vlastně pokročí v té digitalizaci. Takže my můžeme dělat pouze ty dílčí kroky nebo nápomocné k tomu. Částečně ta covidová situace nás k tomu donutila, že jsme nachystali spoustu věcí, že můžou lidi zase zasílat elektronicky i třeba ty finanční platby. To opravdu vidíme, že takto ve velké míře to nebylo, takže spousta lidí pořád preferovala ty hotovostní platby a bohužel jako to možné i tady kvůli té situaci není, takže to vidíme, že hodně lidí tady tohle využívají a tady ty ostatní věci, říkám, my jsme hodně závislí na pokračování digitalizace v té státní správě, takže tam potom se to od toho bude samozřejmě odvíjet. U každé větší investiční akce výměny povrchu v některých ulicích, tak my vlastně už v předstihu tam instalujeme chráničky a potrubí na tu optickou síť, protože nás to časem stejně jakoby doběhne, protože samozřejmě i životnost té kabelové televize je časově taky bude omezená, takže vzhledem k tomu, že ty finanční nároky jsou poměrně velké, tak to děláme postupně. Pro nás zatím trochu problém, že nemáme ten optický bod, takže spolupracujeme s obcí Kostice, kteří nám vyšli vstříc, že nám dotáhli ten přípojný bod pro základní školu a my se vlastně odtud budeme postupně odvíjet, tak aby jsme to mohli natáhnout vlastně do obce. Ale určitě to u nás nebude otázka jednoho roku, protože většinu finančních prostředků směřujeme vlastně na tu výstavbu té hasičské zbrojnice. Novinky v odpadovém hospodářství. Občané to možná tak jako nevnímají, ty postupné kroky, pokud se nedívají trochu na informace, které běží třeba v televizi. My už delší dobu máme zavedenou síť, že vybíráme plechovky, že vybíráme jedlý olej, nebo teda oleje z kuchyní. Toto u nás už je vlastně tato možnost zavedena ohledně bioodpadu, tak též, což třeba není standard ani někde v sousedních obcích nebo městech. Bohužel tím, jak stát teď přitvrdil i podmínky pro ukládání odpadu
a přitvrdili samozřejmě tak, že pokud nebudeme plnit určité množství, tak budeme sankcionováni, tak se to promítá do nákladů vlastně obce. Takže odpad bohužel asi tvořit budeme vždycky a ty náklady jsou poměrně vysoké, takže my budeme informovat občany, jak, aby jsme v nějakém přehledu, aby si ten občan i udělal, jak nám stoupají jednak příjmy, ale jak nám stoupají i náklady. A my třeba v současnosti, když jsme propočetli ty náklady, tak řekl bych, že obec hradí skoro polovinu nákladů taktéž, nebo se podílí. Není to jenom o tom, že by to byly náklady na toho občana. My se snažíme co nejvíc vyseparovat tady těchto věcí, takže pokud si myslí, že dá popelnici jednou za měsíc, tak vlastně šetří, to je sice pravda, ale to, co rozstřídí, tak se zaveze vlastně na sběrný dvůr a ono vlastně tam jsou s tím ty další náklady s tou separací. To nese sebou bohužel náklady, které on přímo nevidí, takže my samozřejmě děkujeme všem a vysvětlujeme, že třídit se musí, ale jsou zatím další náklady, takže tam jsme nutní toto započítávat vlastně i do toho sběrného dvora. My když jsme zavedli třeba pytlový sběr před lety, tak jsme měli za to jenom, že to budeme sbírat od těch starších občanů, kteří nemají tak dalece přístup do toho sběrného dvora. A v současnosti vlastně to umožňujeme všem, bez ohledu, jestli je to důchodce nebo mladý člověk. A samozřejmě se nám tím zvedly zase náklady na tu obslužnost, protože objíždíme vlastně celou obec, takže my do těch nákladů i na to musíme počítat naftu, traktor, zaměstnance, takže ono to není jenom o tom, kolik dám do té popelnice. Jo, je to větší soulad vlastně těch nákladů. Poplatky v roce 2022. Tomu jsme se částečně věnovali teď, protože to jsou jedny z těch největších nákladů pro občana a samozřejmě i teda pro obec. Potom my teda vlastníme kanalizační síť, takže to provozujeme sami, takže občanů se týká vlastně stočné. Tam došlo taky k částečné úpravě nebo těch poplatků, ale zase na druhé straně se tam snížilo i DPH, takže ono to trošku koliguje. My jsme srovnali vyúčtování, lépe řečeno poplatku, protože na to nás občané upozorňovali, že my jsme vybírali jindy než třeba vodné, takže aby jsme vyšli a občané jasně viděli, protočil jsem 100 kubíků, mám zaplatit prostě 100 kubíků a ne 80, protože jsme to vybírali v říjnu a pak se to zase doplácelo, takže i na to jsme se snažili reagovat a vyjít těm lidem vstříc a upravit to a drobné věci, platby přes QR kód na fakturách, to není dneska běžné ani třeba u těch vodovodů a kanalizací. Takže to jsou takové drobné úpravy a jinak samozřejmě každý občan platí to, co je ze zákona v podstatě dané. To jsou ty odpady, stočné, poplatky za psy. Nově, co vybíráme, vlastně tak jsou poplatky z ubytovací kapacity, protože dřív tady byly dva penziony, dneska se nám to rozrostlo o větší či případně menší ubytovací kapacity a samozřejmě to nese náklady jak na ty odpady, tak na to stočné, takže tak jak ostatní obce jsme i tady zavedli teda poplatek. Kultura ve Trnovicích, budou se konat plesy, bude už všechno v pořádku tak, jak bylo předtím? Já si myslím, že my jsme velmi folklorně i kulturně obec zažitá a všichni v okolí čekají, co udělají Trnovice, takže my jsme v předcházejícím roce, když nám to umožnila situace, tak jsme udělali aspoň jeden den slavností nebo soutěž o stárka, ono se to nedá nazvat slavnostmi, protože to bylo jeden den, takže my opravdu čekáme na to, až nám to situace umožní. Momentálně už víme, že chceme dělat slavnosti, bohužel zatím teda je rozhodnuto pouze dva dny, takže pátek, sobota. Jinak by tady měly být ostatní akce z těch kulturních, třeba Kolárovci, to nám teď vyběhlo jako na Facebooku, chystáme i pro
mladší ročníky. Víme termín 25.6., že bude vyloženě pro ty mladší, někteří ty rapeři, takže se trošku otočíme i mimo folklor jinám. A pak chtěli bychom ještě uspořádat obecní ples a vidím, že i zahrádkáři chtějí uspořádat výstavu vín, takže my jsme v podstatě nastartovaní a doufám, že jak my jsme nastartovaní něco pro lidi udělat, takže občané sami navštíví tady tyto akce. My samozřejmě máme nachystaný nějaký ten kulturní kalendář a pokud to situace umožní, tak bychom ho chtěli nakonec udělat. I v nejbližších vlastně měsících začneme i koncertem ve Smuteční síně vážnou hudbou, takže na podzim nebo přes léto nás čekají letní kino, takže těch akcí my máme nachystaných spoustu, takže jenom spíš čekáme, aby nám ta situace umožnila, ano, můžete jet, protože na některých akcích máme samozřejmě víc třeba diváků než těch 500 nebo účastníků, takže doufáme, že se nic nestane, aby nás jako omezili a těch akcí opravdu u nás bude opět spousta. Letošní rok je volebním rokem. Jak se připravujete na volby? Je to ještě otázka nějakého času, jestli se to týká mě třeba soukromně, tak poměrně mě to zasáhne asi hodně. Já jsem avizoval, že bych kandidovat chtěl jako znovu, ale budu se snažit sestavit vlastně nezávislou kandidátku, takže pro mě to bude trochu novum a krok možná do neznáma, takže uvidíme. Co bude pro obec nebo pro vás osobně největší výzvou v roce 2022? Určitě aspoň začít v letošním roce s tou stavbou té hasičské zbrojnice, protože je to zase jedna z těch velkých významných finančních akcí, protože se pohybujeme v řádech 16-20 milionech, takže my musíme na to nachystat samozřejmě mimo dotační titul, ale který nepokryje celou výši samozřejmě této budovy, tak nachystat finanční prostředky, protože si nechceme brát úvěr. Co bude pro vás osobně největším předsevzetím do roku 2022? Nachystat ty rozjeté projekty tak, aby jsme je dotáhli do konce, protože vidím, že v některých nejsme třeba úspěšní, že jsme nedosáhli na některé dotační tituly, takže zkusit to nachystat jako znovu. A samozřejmě spíš je to otázka osobní, to znamená člověk, aby byl zdravý a fungoval prostě, aby se nám vyhýbaly tady takové ty nešťastné události i kolem nás. Není to jenom o tom zdraví, ale když přijde nějaká živelná pohroma, tak to zasáhne samozřejmě nejenom člověka osobně, ale všechny. Takže doufáme, že se nám tyto věci budou vyhýbat a tak, jak přeji sobě zdraví a štěstí, tak samozřejmě to samé přeji rodině a samozřejmě přeji to i všem ostatním. A nějaká osobní předsevzetí? Já si nedávám žádné osobní předsevzetí, protože takové ty klasiky zhubnu, přestanu kouřit, přestanu pít, nebo já nevím co, jako pak stejně problém s tím plněním, takže já jako takhle nějak jako tady toto si nedávám, takže já spíš opravdu člověk si přeje, aby ve zdraví jako fungoval a udržel si zdravý rozum a přehled tady v této situaci, protože jak já říkám, že jsem pesimista, tak prostě tady na ty některé věci si myslím, že jsem se snažil držet si trošku odstup od takové té hysterie, ano, očkovat a ano, neočkovat. Jo. Takže i to, že jsme se snažili nějaké akce jako udělat, aby ty občané neviděli pořád jenom ty černé zprávy, tak si myslím, že my jsme tady o to, aby jsme pomohli těm občanům trošku přejít na ty jiné myšlenky. Děkuji za rozhovor. Já děkuji taky.